Dobrý den. Pojďte si prohlédnout stavební pozemek v obci Radnice. Pozemek o výměře 422 metrů čtvereční je připraven k výstavbě rodinného domu. Na okraji pozemku se nacházejí všechny sítě. Elektřina, plyn, vodovod i kanalizace. A přístup je přímo z obecní komunikace. Vzdálenost od okresního města Rokycan je 14 km a od okraje Plzně přibližně 22 km. Přijďte se podívat.